Vojto, ty kundo. Jo, tak ne, zdá se mi, že na každý pád. Se mi, že na každý pád. Tvůj hlas je pro mě opiát. A zní tajnou nebeší. Paráda takový jazz. Ticho. Co nás naraz Dobrý. Zdá se mi, že neklačí. Nebo si tě vybrečí. Já ne, tentokrát jsem to nebyl já. Jdu na náš dvůr. Stůj tam, jak sám a zabur. Stůj a zpívej. To bych musel... No počkej, já tu začal. Stůj tam, jak sám a zabur. Stůj a zpívej mi, kdo má toho rád. A dej to, Louda se půl měsíc rodí. Jako aby to přijela. Zpívej mi, abych mohla spát. Tohle je moje vratu. Máme vlastně stejně jak my. Lepí to. Jo, ale proč mě... Máme stejně totiž to. Jo, tak proč mě nalej? Protože jsi Pepa. Jo, tak Pepa, jsem Pepa, tak... Ty jsi taky Pepa. Pepo! Páni lidi! Isko! Jsi Pipko. Prvním vlevo. Jo. Teď se čeká, dáme to, druhá trasa se čeká. Tady teď, kurva. Dej druhou. A nám se to líbí. Ale první Vy to nedělá. Ale minut? Ne, mám fajn na to, ale tady na začátku. Ne, mám fajn na to. Tak tady je Louda si půl měsíc na začátku. Aha. Tak A ještě... to, ne, to už... Tak kde je lampu? Kam na procházku? A proč jsi na procházku? No, jo. A A proč co jsi tady chtěl dělat? projít? Jen tak. Pražáka.